Tak hezké odpoledne. Vážené dámy, vážení pánové. My všichni jsme se tady sešli, abychom oslavili Den matek. Co to pro nás vlastně znamená? Hlavně kupu vzpomínek. Osobní nebo jenom v duchu poděkování té naší mamince, že byla, že nás vychovala, milovala a co mohla, tak nám dala. Jsem pověřen výborem, abych za nás všechny Janě Grobařové poděkoval za všecko, co v poslední době pro nás udělala. Za všecko jí moc děkujeme. Přejeme jí do další činnosti. Hodně síly, hodně zdraví a ať má s náma co nejméně potíží. Děkujeme. Co může být důležitějšího než v takovém klubu, než peníze? A chtěl bych říct, že 20 let za to vše... Je to možné 20 let? Já tomu nechci věřit, ale moc let se o to všechno stará naše Martička. Děkujeme jí. A potem ze svíňu ve chlebu nocuje.